Výpovědní doba nájemních smluv stánkařům na pražské tržnici skončila poslední březnový den. Magistrát se teď rozhodl jednat. My nyní plánujeme postupné odstraňování těch stánků, které zde jsou v těch veřejných prostranstvích. Začneme těmi prázdnými. Pokud někdo nebude respektovat přání hlavního města Prahy, co by vlastníka areálu, tak samozřejmě využijeme všech zákonných možností, které se nám nabízejí. Radnice nabízí trhovcům halu 13, kde by mohli dál prodávat. Vedení města by se rádo zbavilo i takzvaného showparku, který se v areálu tržnice nachází. My chceme tržnici vrátit všem Pražanům. Chceme, aby sem chodili všichni, od mladých po seniory, přes rodiny s dětmi. A jistě všichni uznají, že není možné, aby v podobném areálu byl veřejný dům. Prostě není akceptovatelné. Vedení hlavního města také očekává nabytí právní moci rozhodnutí, že společnost Delta Center má opustit prostory tržnice a uhradit Praze nájemné ve výši 246 milionů korun. V neposlední řadě by pak rád náměstek Vyhnánek začal s brzkou rekonstrukcí holešovické tržnice. Už jsme zahájili nějaké projekční činnosti, plánujeme rekonstrukci té haly 4, té bývalé burzy, toho nádherného vlastně de facto zámku, který je hned u vstupu a který je v současné době vybydlený, prázdný. Plánujeme rekonstrukci celé řady dalších hal a plánujeme objednat nějakou rozsáhlou ověřovací studii, která nám řekne, jaké aktivity kam umístit té tržnici. Na tržnici by měly vzniknout obchody, restaurace, ale třeba i místo pro volnočasové aktivity. Lukáš Kubát, Televize Praha.